znova. Natálie Demitrhová, Kozlanice. No, ukážu. Dobrý pokus. Dobrý den, cizince. Čau, kočko. Ukážu vám jeden pokus. Chcete ukázat jedno kozlo? No jasně. Nechám vás zmizet. Nebude vám to vadit? Ne, tak jenom to dvakrát. Tak jo. Připravte se a není tady. Kde je? Kde je? Takže toto mě není. Není. Dobrý, tady ne. Tady je moje pomocnice. Tady. Ještě tam nebude. Zachoď. Tady není. Tady. Otušák. Tady taky není. Ale co přivolej ho na záchod. Přivolat ho na záchod. Tak jo. Jo. A dělá to. A já jsem to nevěděla, že je to tak. Promiňte. Nás to tam nezbyt doma.